Ahoj lidi, opět vás zdravím já, známý youtuber Tačka. Máme pro vás dneska nové video a chceme vám říct, co je zase nového ve světě. Tak, Kristýnko. No, moc nám to opět neřekla, ale zkusme ji třeba přemluvit do nějaké pěkné písničky. Zase nic. No, máme tady ještě jednoho kandidáta, říká se mu prostě nic. Vojti? Ahoj. No? Jo? A tak zapíváš na mě to něco třeba na pták? No, moc jsme toho z něho taky nedostali. No, mám všem říct, že máme tady strašně pěkného pejska, ale má problém, trochu se počurává ještě furt mokrý. No. Kiki, řekni nám něco, no. Naschledanou. No, taky. Z nich něco dostat. A jde, a ještě, jo, ještě vám chci předvést jednoho. Je to šampion všech šampionů. Má několik přezdívek, jako třeba Brejlovec, Okoun a Rozumbrada. To je on. To je on. Šampion.